vítám zde pana Jindru Slabýho, historika Harley Davidson klubu Praha. A ptám se ho, zda dokážete popsat historii klubu. Tak náš klub byl založen v roce 1928, takže jsme tady s naším klubem už 93 roku. Náš klub prošel velmi bouřlivým vývojem od první republiky přes protektorát a časy socialismu až do dneška. Takže máme tu čest být nejstarším Harley Davidson klubem na světě. A nyní se nacházíme na naší Czech Rally, což je hlavní sraz a největší sraz naší motoristické sezóny. Jak se vám líbí dnešní sraz a jaká je účast? No, našem srazu se nám velice líbí, protože tady v svaté Kateřině jsme už po druhé, byli jsme tady už před 2 roky. Moc se nám tady líbí, počasíčko nám přeje a je nás tady hodně, takže je tu krásně. Dokážete popsat, jaké značky zde dominují? Tak zatím většině to je značka Harley Davidson, už jak na název našeho klubu napovídá. Ale náš klub je otevřený jiným značkám, zejména americkým, a to je Indian a značka Buell. Jaký byl a jaký další bude program dnešní akce? Náš program začal už včera, v pátek, až do večerní hodin byl ve velice volné atmosféře. Začal přátelským setkáním po delší době, kdy důsledkem covidu jsme se takto v hodném počtu sešli. Dnešní program, to znamená v sobotu, začal v 11 hodin výškou po okolí Trutnovska. Dále bude pokračovat v odpoledních hodinách soutěžemi motoristickými. Existuje na tomto setkání nějaký unikát a dokážete ho popsat? Naším nejunikátnějším stolem, který se zúčastnil tohoto srazu, tak je tady za mnou vidět model Knucklehead, model EL z roku 1937. Je to stroj značky Harley Davidson z dlouhého objemu 1000 kubických centimetrů a je unikátní tím, že to je jeden z prvních modelů modelu Knucklehead. Tady vidíme detail modelu EL Knucklehead. Vidíte ten krásný vrchový motor OHV s hliníkovými kryty Vahadel. Tohle je jeden z posledních modelů s ještě otevřenými soustavou ventilů, kde je vidět ještě práce obou ventilů, jak sacího, tak výfukového. A tahle koncepce, kterou vidíte, se stala vzorem pro všechny další modely až do dnešních dob. Model EL Knucklehead se proslavil tím, že držel několik amerických, dokonce světových rychlostních rekordů. V roce 1937 to bylo někde okolo 175 km v hodině. To znamená, že standardní model překročil rychlost 100 mil. Spotřeba tohoto litrového modelu je někde okolo 8 litrů. No, dneska to je úplně skvělý, protože jsme na to vlastně 2 měsíce čekali. Celý květen i duben nebyl nic moc, navíc ještě ten koronavír. Jsme byli svázaný a teď je to dneska to je teda úplně za odměnu. Co motorka? Motorka to je to Harley Davidson Custom, rok výroby 2005. Mám na tom najeto 94 tisíc bez jediný závady. A odkud jste přijel? Já jsem přijel z Míchova Hradiště, kde bydlím. A jezdím na Harley vlastně moc let. A je pokračování? Jo, je, já mám syna a vnuka, takže určitě. Děkuju.